Vítám vás, bohové a bohyně, a také vás, polobozy tam v zadních řadách, na levných plastových židličkách. Nestěžujte si, buďte rádi, že jsme vás sem vůbec pozvali. Vítám vás na dalším ročníku našeho spektáklu, jímž je cosplay soutěž. Určitě se ptáte, co zde v tomto nádherném amfiteátru děláte a proč jsme si vás sem všechny dnes pozvali. Kdo jiný než bohové a polobozy by měl rozhodovat o osudu smrtelníků. A právě dnes dostanete tuto příležitost. Smrtelníci jsou totiž od toho, aby nás bavili. A právě teď došlo k takové malé nehodě tam dole na zemi. No, vlastně ne tak malé a vlastně to nebyla ani nehoda. Vyboural se autobus plný cosplayerů. Ne, nebojte se, nikdo nezemřel. Zatím. Všechny si hezky držíme v limbu a pro vaše pobavení dáme jednomu z nich dnes příležitost se znovu narodit. Do světa, který cosplayuje, postavy, kterou cosplayuje. Každý z účastníků této božské komedie, pokud mi odpustíte tento žertík, si pro vás připravil krátkou scénku a krátký rozhovor, kterým se pokusí získat váš hlas. Zbytek soutěžících, kteří neuspějí, pošleme zpátky žít jejich nudné životy. Ale je nám jasné, že ani bohové a už vůbec ne polobozy nemůžou mít lehké rozhodování v této otázce reinkarnace. A proto jsme poprosili 3 Shinigami, bohy smrti, aby vám pomohli se rozhodovat. Aby byli takovými porodci, chcete-li. Dovolte mi, abych vám je představil. Jsou to Kuroslav the Cosplayer, Tina Cosplay and Art, a Denis Nana Cosplay. Tito 3 budou dnes sledovat výstup každého účastníka svým božským okem. Budou naslouchat jejich výstupům svým božským sluchem. Budou prozkoumávat každý záhyb jejich kostýmů svými božskými prsty. Já bych rád upozornil, že už tady narváno a žádný polobožský levobočky tady už se sem prostě nevejdou. Takže bacha na ty prsty. Vám ostatním budou muset stačit hlasovací lístky, které vhodíte na našem božském informačním stánku, a to do 18. hodiny dnes, do Bednisan, a vyhlášení bude už dnes večer v 8 hodin. A samozřejmě nesmíme zapomenout ani na naše božské sponzory, bez kterých by dnešní zábava nebyla možná. A jsou to tedy Cosplay Shop, 3Démon, Top Crazy čočky, Comics Point a Krev. Ale nyní se prosím soustřeďte, protože přichází první účastník, první soutěžící. A je to Vree jako Reaper Nurse z Dark Deception. Vrchní sestra měla pravdu. Tyto boty na kolečkách opravdu urychlují naše pomáhání pacientům v nouzi, ale nejsem si jistá, zda to za tu bolest nohou stojí. Momentálně to vypadá, že máme chvilku volna. Žádnou duši tu nevidím, tak si odpočinu. Dámy, naše nemocnice je nyní zcela uzavřena. Zdá se, že máme na svobodě neukázněného pacienta, se kterým je třeba se vypořádat. Smrtící milosrdenství je povoleno. To určitě mluví o vás. Mohu se na vás podívat zblízka? Chudáčku, vidím, že k vám život nebyl laskavý. Stále v sobě nosíte tolik bolesti. Mě a mých sester se bát nemusíte. Jsme tu od toho, abychom vyléčili vaši duši. Stačí být připraven a ochoten přijmout naši milost. Chcete se stát jedním z našich pacientů? Co to říkám? Samozřejmě, že chcete. To je ale hloupá otázka. Prosím, následujte mě. Nejdříve zkontrolujeme vaši váhu, ano? Jakmile budete připraven přijmout naši milost, stoupněte si prosím na váhu.
Cože? Děje se něco? Omlouvám se, asi nějaká porucha. Nebojte, dám příkaz k opravě. Dobře. Dále potřebuji odebrat jenom malý vzorek krve. Nebojte se, jehel, že ne? Tohle je kolegy, to si půjčovat nebudu, tahle taky není. A tady. Co jste najednou tak zbledl? Dobrá, krev brát nebudeme. Jaká škoda. Zdá se, že jste nakažený. Netoužíš po spasení. Nakonec jsi jen další odporný chlap. Chaotický a nakažlivý jako virus. Dobře. Víme, jak se s viry vypořádat. Pokud je tvým skutečným přáním vymýcení, splníme ti ho. Otevřete pusu, poletí letadlo. To bylo krásné představení. Mám tady několik otázek, proč zrovna ty bys si měla dostat tuto božskou přízeň. A to první je, proč jsi se právě rozhodla pro tuto postavu? No, já bych odpověděla na otázkou. Kdo by nechtěl být sexy lékárnice, nebo sestřička spíše, s pytlem na hlavě, s obří stříkačkou a s 10 cm podpatkama na kolečkových bruslích. To je pádný argument. A moje druhá otázka je, když ti dáme tuto naší přízeň a narodíš se jako ta postava, změnila by si něco, co se ti nelíbí na té postavě? Jeden malinkatý detail. Prosím, já bych nechtěla být v pekle. To se dá zařídit. Dobrá, moc krát děkuji. Tak a my dáme chvíličku čas, aby jsme mohli připravit prostor pro dalšího soutěžícího nebo soutěžící. A těmi jsou Ayumi a Takeda jako Stolas a Blitz z Helluva Boss. Ahoj, já jsem Blitz, se nevyslovuje a jsem zakladatelem IMP. V naší firmě pracují jen vyškolení vražední profesionálové, kteří svoji práci odvádí vždy rychle, neslyšně a bez důkazů. Dneska jsem sem přišel právě mezi vás smrtelníky přímo s pekelnou nabídkou. Máte problémy s tchýní? Nemůžete se zbavit vaší ex? Láska vašeho života zjistila, že nejste jí spřízněná duše? My přicházíme se sofistikovaným řešením. Ještě než si pustíme naši úžasnou znělku, za zmínku stojí i sponsoring naší firmy v podobě tohle těžkého grimoáru. Knížečky, díky které můžu bezstarostně cestovat mezi peklem a touhle dírou a představit vám tak naši z brusu novou kolekci nástrojů. Jako první tady máme tuhle překrásnou snajperku, se kterou samozřejmě nemůžete minout. Další v pořadí je naše stará hororová známá nůž. Nesmí samozřejmě ani chybět pistole, ta je převážně pro pragmatiky, co mají rádi všechno rychle a bezbolestně. Novinkou je ale granát, vhodný zejména pro hromadné zakázky. Šunt jeden. Do prdele, pokud to přežiješ, máš u nás slevu 1+1 tělo zdarma. No nic se na to. Tak teď přejdeme k naší dokonalé znělce. Začali tě někdo srát, tak jdu zavolat své vražedné profesionály. Rádi jedný výbušní nepůjdete bez viny se svými vražednými profesionály. Skvělé práci odvádíme, asi proto, že jsme klajsme. Blicí, ahoj. Nazdar, Stolasi, co zas chceš? Promiň, že ruším, ale co pak si zapomněl na naši malou dohodu, můj malý impe?
Co? Ne, zrovna teď ho fakt potřebuju. Měli jsme dohodu, kterou si stejně opět nedodržel, takže když dovolíš... Počkej, můžeme se snad nějak ještě domluvit, ne? Grimoire si měl vrátit už včera. Očekával jsem tvoji návštěvu, takže si zbal svoje věcičky a vracíme se. Blici, co pak to děláš? Your eyes cast a spell that bewitches. The last time I needed 20 stitches to sew up the gash you made with your lash as we danced to the masochism tango. Bash in my brain, gonna make me scream with pain. Don't kick me once a day and say we'll never part. I know too well, I'm underneath your spell. So darling, if you smell something burning, it's my heart. Excuse me. Krásná scénka to byla. Proč zrovna pekelný svět Helluvaboss? Podívejte se kolem, nebe, samý sympatický lidi, bohové, pardon. Líbí se vám to víc? No, mě teda rozhodně ne, protože v pekle je moje jediná práce bejt a mě to takhle vyhovuje nepracovat. Tak vzhledem k tomu, že v pekle se živím tím, že zabijím lidi na zakázku, tak tady si myslím, že by to úplně neprošlo. 2 smrtelný hříchy, no, nic moc, teda vám řeknu rovnou. Dobře, a když vám tedy dáme tu příležitost narodit se jako ty postavy, změnili byste něco? No, já bych se rozvedl se svojí manželkou Stelou a byl bych tady s Blicím. Já bych samozřejmě lásku tady z toho sobě opětoval. Tak v tom případě uvidíme, jak rozhodnou naši porodci a spol. Moc krát vám děkuji. Taky děkujeme. Co je to tady? Dneska se na dobrou výpomoc. Tak a máme tady dalšího soutěžícího, kterým je Umit, jako White Blood Cell U1146 Cells at Work. Oh, Mr. White Blood Cell! This is White Blood Cell, neutrophil U1146, bacterial intruder exterminated. What's happening? They're here. Get down! Filthy germs! Yeah. I set you on fire with gas and a lighter. You'll scream when I say I'll kill you that way. Just wanna kill you. It's the white blood cells. Where are those filthy germs? They're gonna die! Já mám takový první dotaz hned. A to je, chápu, že život na Zemi je nudný, ale zrovna bílá krvinka? Není délka jeho života 3 až 4 dny? No tak samozřejmě jsem si ji vybral, protože je celý bílý, že jo, celý bílej, tak to prostě chceš. Ne, dělám si srandu. Já mám rád ten kontrast té rudé
krve těch bakterií na té bílé barvě. Hezky jsi to zachránil. Dobrá práce. A navazující otázka, stejně jako předchozí, když by si tu příležitost dostal, změnil by si něco, teda kromě délky toho života? No, právě tu délku toho života, jako, sorry, ale 1 až 4 dny fakt žít nechci, když už to dostanu druhou šanci. To poměrně chápu. Děkuji moc. A máme tady další soutěžící. Lumia Paty jako Yunjin z Genshin Impact. Přeji krásný den. Mé jméno je Yunjin a je mi ctí vás poznat. Ráda bych vás přivítala na mém dnešním představení. Nyní se pohodlně usaďte a vychutnejte naše tradiční divadlo. Dobrá. Vidím, že toto nejspíš není váš šálek čaje. A co řeknete na toto? Moment. Rock'n'roll se nedá považovat za naše tradiční divadlo. Už to mám. Děkuji. Nyní bychom to tedy mohli spojit s operním zpěvem. Tentokrát se vám určitě zalíbí. Jen tomu dejte šanci. Myslím, že je čas na krátkou přestávku. Cestou se určitě stavte v našem bufetu a pozdravujte Shenling! Překrásné vystoupení v našem amfiteátru. Pověz mi, máš nějaký zvlášť kladný vztah k muzice nebo opeře obecně, vzhledem k tomu, že tvoje postava operu řídí a vystupuje v ní? Já miluju hudbu, už jako malá jsem chtěla být operní zpěvačka, ale upřímně bych neřekla, že to je ten hlavní důvod, proč Yunjin cosplayuju. Hlavní důvod? Podívejte se na mě, jak jsem krásná. A v tom případě navazující otázka, a to je, zmínila by si něco, když bychom ti dali příležitost se narodit jako tato postava? S velkou krásou přicházejí paparaci. To a ty já nechci. Ty jdou rovnou do pekla a ty Přesně tady nemají tak. prostor. A další věc? Musela bych si dát pořádný artefakty, protože kdyby byla ve stavu, v jakým jí mám já, tak chcípnu prvního slizu. Děkujeme. A chystá se nám už vzadu další soutěžící, a to je Bo a Gary jako Liana a Alexa z Barbie a Diamantový zámek. Alexo, vrať se. Neboj se, je to jenom bouřka. Navíc jsem nám něco vyrobila. Koukej, máme stejné. Best friends forever!
máme dělat? Všechno je zničené. Zachráníme, co se dá. Ale z toho nevyjdeme. Alexo, musíme věřit. Nezapomeň. Já tápu dál na cestě své, co život dal. Dál snažím se zvládnout to, co čeká. Když strach mám, tak jen se ptám. Dál bojuju, nezastavím. Samoty se nemusím bát, ty se mnou si. Po boku mé vždy budeš stát. Vím, že mě chráníš, mě střešíš, mě sílu dodáváš, když nevím kam dál. Ty cítíš, co cítí. A ti, co jsou zlí, už nehrozí nám. A hlavně když tebe mám, ty cítíš. Krásná písnička. Povězte mi, zmínili byste vy něco, kdyby vám jste dostali příležitost se narodit jako tyto postavy? Ty psy, jednoznačně. Vemte si je prosím do pekla zpátky, já je tam nechci. To ne, to tam jiný kolegové, kteří byli před váma, Prosím. to je peklo, ano. Dobře, a povězte, i my tady v nebi víme, že svět Barbie je prý plastický a fantastický. Ale i tak, je něco, co je pro vás nejdůležitější v tomto světě? Růžová. Peníze. Ticho! Tedy děkuji vám za vaše vystoupení. Pokračujte. A přichystal se už vzadu další soutěžící. A to je Tora, jako Richard Bonny z Five Nights at Freddy's. Krásné. Já se teda až trochu bojím zeptat, ale proč zrovna tahle postava? Tak, moje alergie na králíky se vykompenzovala jiným králíkem. A ještě se zeptám, stejně jako ostatní, změnila bys něco, když by ses narodila v novém světě jako tohle? Nevím, kdo by to chtěl, ale doporučila bych ostatním, hlídejte si svoje děti, protože potom to papírování je fakt těžký. Dobře, děkujeme, přihlídeme k tomu při rozhodování.
A další ze soutěžících je Arisu jako Lamb z Cult of the Lamb. Vzhledem k jazykové bariéře následující scénka obsahuje mluvený překlad. Vítejte, milé ovečky, na dnešním kázání. Jsem ráda, že vidím i nové tváře, hlavně ty v té první řadě. A nyní prosím opakujte po mně. V jednu ovci věřiti budeš. Nevezmeš jméno ovčí nadarmo. Výborně. Mějte na paměti, že všichni jsme stvoření smrtelná a proto nezapomeňte. Vonou si a ve svetr se obrátíš. Ve jménu Berana, jehněte a vony svaté B. Pokud byste měli zájem o sebevzdělávání, tak pro malá jehňátka doporučuji pohádky ovčí babičky a pro velké mlčení jehňátek. Žijte blaze. Chci se zeptat, čistě ze zvědavosti, nemáš ambice konkurovat nám, bohům, že ne? Ne. Možná. Dobře, a stejně jako ostatním, když ti dáme tu příležitost, zmínila by si něco na životě svojí postavy? Tak v první řadě bych se nenechala hned na začátku obětovat a založila bych si svůj vlastní kult. Můžete si zapsat. Přijďte. No, trochu marketingu, ale dobře, bereme to. Děkujeme moc krát. Další soutěžící, kdo usiluje o vaši přízeň, je Mystic Maki jako Nimona z Nimona. I love the secret lair. The garbage and the smell of sadness really pull the whole thing together. Wait. Who are you? The name's Nimona. Hear about the job? Oh, it's all here in my application. This is just a bunch of drawings. Very disturbing drawings. Yeah, do you like it? I thought a visual aid would really make my resume pop. So, about the job. To be your sidekick. You know, to help you do whatever it takes to get revenge on the cold, cruel world that rejected you. Shall we pillage a village, lay low until they don't remember you, and then we rise like a fiery phoenix from the ashes to overthrow the government? Or we could just talk. The point is, whatever your dark heart desires, boss, your sidekick has arrived. This is quality sidekicking stuff. Takže chci se zeptat, proč právě tento charakter? Protože Nimona má skvělou energii a dokáže zabít všechno a může se přeměnit v cokoliv. A je metal. OK, to poslední nemáme my bohové tolik. Ale když dostaneš tuto příležitost a narodíš se jako tento charakter, změnila bys něco? No, možná by se hodilo, kdyby mě všichni nechtěli zabít. To je takové jako pro všechny stejný, jak všechny vaše postavy umírají. No, víš, jak víte, já jsem měl takovou kamarádku, jmenovala se Glorev a byla skvělá. A pak si řekla, hele, já tě zabiju. Komu se to nestalo? No, jasně. Dobrá, moc krát děkujeme.
A další soutěžící je Panda Cosplay. Shio, jak jsem se reinkarnoval, co myslíš? Takže Rimuru sama, potřebujeme schválit těžbu v lese. Plány na nové cesty? Jo, a taky nám sousední království posílá pozdrav ve formě armády. Budou tu co nejdět. Rimuru sama, uvařila jsem svoji specialitku, aby vám to úřadování šlo pěkně od ruky. Ne, Shion vařila, zdrejte. No tak ochutnejte. Shion, jsi si jistá, že je to jedlé? Jasně. Tak dobrá. Rimuru sama, co je vám? Jste v pořádku? Upozornění. Odolnost vůči jedům plus 100, plus 100, plus 100. Upozornění. Odolnost vůči jedům dosáhla maximální úrovně. Získána imunita vůči jedům. Upozornění. Doba potřebná k likvidaci jedu v těle 3 hodiny. Rimuru sama, útočí na nás. Jste v pořádku? Donesla jsem mu svačinku a chutnala mu tak, že usnul. Co se dá dělat? Shion, vezmi meč a jdeme bránit město. Rozumím. Stop, bro, I'm stuck! Ano tak, to je jiný příběh. Všichni jsou mrtví. Rimuru sama. Takže první otázka je, jestli by si změnila něco, když by si dostala příležitost se narodit jako tato postava. Asi bych nechtěla umřít. Zase. Dobře, to je taky pádný argument. A moje otázka je pracovat pro sliz. Co ti vede k přání mít takový život? To je jako úplně nejlepší práce na světě, ne? Prostě pro Rimura pracovat, pane bože. Ten týpek prostě zabil 50 000 lidí, aby mě zase oživil, ne? Prostě jako, kdo to by to nechtěl? Dobře, chápu, taky dobrá. Já jsem úplnej simpíček, ne? Za to nemůžu. Moc krát děkujeme. A blížíme se k závěru. Máme tady posledního soutěžícího. A to je Sigrun jako faraonka Nidalee z League of Legends. Jsem matka smečky, sestra i dcera. Jsem ochránkyně divočiny. Ubránila jsem svůj domov před horšími. Nikdy neposlouchají moje varování. Takže ta sama otázka jako byla u všech. Změnila bys něco, když dostaneš příležitost se narodit jako tato postava? Asi bych změnila jednu věc, že bych nemusela konstantně chodit do boje, jako v League of Legends.
se s tím, jak mi to moc jde, jako umřít tak 3krát během 5 minut a reinkarnovat se znova v base, to se asi nelajstím. To chápu, je to náročná práce. Ale faraoni a faraonky byli vždy přátelé nás, bohů. Tak se chci zeptat, stále by si nám byla v přízni, když by si ses narodila? Určitě ano, protože faraonové byli takový zástupci bohů na zemi, takže bych byla v podstatě jako doma. No, snad ne, jako doma. Faraonky mají taky své matky a otce, tak bychom možná mohli vynechat. Dobře, chápu, moc krát děkujeme. No a to byl náš poslední uchazeč o vaší přízeň. A než si je budeme moci všechny ještě prohlédnout, tak vám připomínám, že svému favoritovi můžete dávat hlas na infostánku formou hlasovacího lístku, a to do dnešních 6 hodin, to je 18:00. A vyhlášení bude také dnes, protože my bohové pracujeme rychle, a to od 8 hodin. Takže já ještě jednou sem pozvu všechny soutěžící, abyste si mohli prohlédnout a i v tom pořadí, v jakém jsou na hlasovacích lístkách. Takže jako první bych chtěl pozvat Vree, jako Reaper Nurse v Dark Deception. Poté Ayumi a Takedu jako Stolase a Blitz z Hell of a Boss. Yumit jako White Blood Cell U1146 Cells at Work. Lumia Paty jako Yunjin z Genshin Impact. Bo a Gary jako Liana Alexa z Barbie a Diamantový zámek. Tora jako Withered Bonnie z Five Nights at Freddy's. Arisu jako Lamb z Cult of the Lamb. Panda cosplay jako Shion z Jak jsem se reinkarnoval, co by slis. Pardon, ne. Mystic Maki jako Nimona. A teď Panda cosplay jako Shion z Jak jsem se reinkarnoval, co by slis. A nakonec Sigrun jako faraonka Nidalee z League of Legends. Kdybyste se chtěli poté z cosplayery vyfotit, tak tady ještě určitě chvilku po ukončení soutěže budou, takže na to bude spoustu příležitostí a času. Takže já ještě jim všem jednou děkuji. Ještě jednou velký potlesk, prosím. A samozřejmě bych chtěl poděkovat i našim úžasným, přísným, ale spravedlivým porotcům. A to je Kuroslav the Cosplayer, Týna Cosplay and Art, Denis Nana Cosplay. A v neposlední řadě také ještě jednou díky patří našim úžasným božským sponzorům, bez kterých by z toho dnes nic nevzniklo a neměl by naši soutěžící tak krásné ceny. A to je Cosplay Shop, 3Démon, Top Crazy Čočky, Comics Point a Krev. Božská a polobožská stvoření, já vám děkuji za váš čas a vaši přízeň. A samozřejmě ještě já děkuji, ale ještě velké díky patří také támhle všem nahoře v technické místnosti, kteří se o to starají, pouštějí muziku, takže velký potlesk jim. Doufám, že jste se dnes pobavili a přeji vám krásný zbytek dne.